polívky mám bonbony a mám 3 druhy. Mám tady zelený, žlutý a ještě červený. Uvidíme, jak budou chutnat. Tak se zkusíme první žlutý. Jako určitě nebudou chutnat jako citron. Já jsem tu žlutou. Chutná to trochu jako citron, ale dá se. Teď máme červenou pilu, dá bonbon. To je lepší. Něco jako znovu víno. A poslední je zelená. Něco jako ta červená, ale trochu níž. Je to, všechny jsou normálně a tečkom. Tak čau. Postavujete.